Krásný den, já bych vám ráda dnes ukázala, jak to vypadá v knihovně jogových taháků. Po přihlášení do knihovny se dostanete na rozcestník, kde si můžete vybrat, jestli chcete dál pokračovat k audiojogovým tahákům, nebo zda si chcete pustit videolekci. Já tady vyberu jogové taháky. A tady se mi již nabízí katalog s filtrem, ve kterém si můžete hledat tahák přesně podle toho, kolik máte buď času, anebo jakou tělesnou partii si chcete opečovat. Tak já tady například vyberu, že bych chtěla tahák do 15 minut. A tady už se mi vyfiltrují vlastně ty taháky, které jsou v této délce a já už si tady mohu vybírat. Vyberu například tady jogový tahák pro hrudník, ramena a krk. Vždy u taháku najdete krátký popisek, kde je napsáno tedy, jak dlouhý ten tahák je, kdo ho může cvičit, v jakém je tempu, kdy ho můžete cvičit a na co je zaměřený. A máte zde PDF, které si můžete stáhnout k sobě. Když ho otevřu, tak tady vidíte schéma taháku, vytištění, případně audio, které si stáhnete k sobě do vašeho zařízení. A nebo můžete poslouchat přímo Krásné ráno, den nebo večer, aplikaci. podle toho, kdy tuto nahrávku posloucháte. Vrátím se zpátky. Rozcestník. A prokliknu se do videolekcí. A tady bych například si chtěla procvičit hrudník, tak si zadám hrudník a vyfiltrují se mi tady 3 videa. A jedno z nich si vyberu. Tak, takhle jednoduché to je.